tak to nikdy neskončí. To vždycky takhle dopadne. Jo? A to je to největší nebezpečí. A Francie z tohoto ohledu nemůže s tím nic dělat. Ten problém je, u samotných muslimů musí znovu číst svoje náboženství a znovu číst Korán. A co je v Koránu, nehodí se dát pro dnešní dobu vyloučit jako něco, co tenkrát platilo a nemusí platit dneska. To je podstatné. Takže vy v tuto chvíli tedy máte za sebe pocit, že kombinace, řekněme, islámu a sekulární společnosti, světské společnosti je vyloučená. Že v tuto chvíli tedy radikální islám získává na vlivu, získává na síle i mezi běžnými lidmi. Takhle, samozřejmě, běžní muslimové z 90-95% možná jsou opravdu mírumilovní lidi. Ano? Ale být mírumilovní nestačí. Musíte, když je válka s terorismem, musíte zaujmout postoj proti terorismu. A jenom se říkat, já to odsuzuju, mně se to nelíbí, to není islám. Počkejte, ale všude se to děje jenom ve jménu islámu, tak tam musí být něco v tom islámu, který je tak snadno zneužitelný, že to někdo zneužívá. Tak já vám řeknu znovu. Jedná se o výchovu celé generace po 40-50 letech na Blízkém výchově. Ta generace je vychována jenom tím, že vyberete z Koránu verše, který hovoří o zabíjení nevěřících. Korán je plno takových verší, ale plno jiných verší, které hlásí mírumilovní náboženství. Tyto verše dá se vykládat tak, že vlastně jsou propojeny s konkrétními aktéry v konkrétní době tenkrát. Nemůžete je uplatnit univerzálně po celé době. Takhle si musí číst Korán znovu. Pokud teda islám má vůbec přežít, protože já si myslím, že takhle islám nepřežije ani 20-30 let. A právem. Mnozí muslimové odchází od islámu, protože to, co se děje, je v naprostém rozporu s jejím lidským svědomím. A to je podstatný vidět. Já k tomu jenom doplním, že už je předseda ústřední obcí v České republice Muník Hasan odsoudil teroristické útoky v Paříži. Samozřejmě také názory muslimské komunity, české muslimské komunity přeneseme v dalším vysílání ČT24, které se dnes mimořádně celý den věnuje událostem v Paříži. Pojďme ale zpět do české politiky mezi představitele českého státu, protože za necelou půl hodinu se sejde předsednictvo Bezpečnostní rady státu. Schůzka se bude konat, jak už jsme uvedli, tedy na úřadu vlády, kde ji bude sledovat kolegyně Karolína